Účast byla mezinárodní, startoval celý jeden Američan, možná že z Prahy Vysočan. Tak tady v boxech právě teďka probíhá technická přejímka strojů, kdy technici kontrolují, jestli nemají závodníci ty svoje standardní stadiony nějakým způsobem upravený. Mistře Bohumile, co teď kontrolujete? Teďka kontrolujeme, jestli nejsou upravené kanálky ve válci, jestli je správný vrtání, který je maximálně 40 mm. Teď se to hejbe, takže jede pís nahoru. Kontrolujeme, jestli není snížený kompresní prostor. Ten moped jede ve standardech maximálně 50. Nemůže tady být nějaký divočák, který na tom bude jezdit 70. Takže pak se to někomu nelíbí. Že? Když jedou za standardy, tak jedou za standardy. Speciál jezdí velice hezky, takže tady to je v pořádku. Udělal jsi tam křížek. Závod jelo 25 jezdců v kategorii standard, to znamená na mopedu bez úprav, a 25 divočáků v kategorii speciál na mopedech upravených, co jim fantazie stačila. Útok na první pozici a to bylo celkem jednoduché předjetí. Takže jedničkou Šerák Vladimír na první pozici. Jak dlouho už na tom stroji jezdíš? Jak dlouho to ladíš? Takových 5 let možná. Evidentně teda si popustil úzdu svý fantazie, hodně si odlehčoval, jak koukám na ty blatníky. Co všechno to má ještě udělanýho? Nejlepší je pneumatika. Na to hodně záleží. Kolik to tak jede podle tvých odhadů? Tohle je spřevodovaný na plochou dráhu, takže to je tak na těch 60, 65, víc co takhle asi jet nemůže. Ale teď jsem slyšel, že jezdí se Race of Champions a tam jezdí 140. Vy koukám, jedete se startovním číslem 6, to znamená, vypadáte, že budete jedním z favoritů. No to ne, my jsme se brzo přihlásili. Jo, takhle. Tak tohle je můj závodní stroj, říkám mu modrá ústřice. Já dostal číslo a vůbec netuším, kdo mi půjčil mopeda. Jo, a jak to brzdí? Šlapka dozadu? Šlapka dozadu, anebo tady máš křivek. Asi takhle, nebrzdí to. Tenhle patří teda taky do kategorie speciál. Ano, je to speciál. Co je na něm speciálního oproti standardnímu? No, určitě má upravený karburátor, motor, má to jiný vejfuk, než je originál. Jo. No, je ale trošku hezký, laděnej. No. Leskne se. Leskne novej, no. Krásný stroj, Děkujem. rychlý pruhy má, takže... To je potřeba. Vypadá to jako legrace, a taky je, ale jak to všichni prožívají. Pan Ryšavý není žádný béčko, má dokonce na dresu svoji přezdívku Chobot. Pane Ryšavý, tenhle moped vypadá celkem zachovale, kde jste ho sehnal? Takže byla to náhoda na inzerát. Jel jsem pro motor, který mi pán prodal před nosem, ale místo toho vytáhl z půdy tohle mopeda a po dědovi a nešlo se na tom projet. Jak dlouho stál na té půdě? No, musel tam být dobře přes 10 let, možná i 20. No tak... Samozřejmě udělal schválně to chcípnutí na startu, abych ostatní nezahambil svým bezchybným výkonem. Popojedem, ne? Na čtvrté pozici startovní číslo 32, Šimek Petr. Tak co ten Míra, schladí kola na sever?